Ahoj všichni, moje jméno je Lukáš a já vás vítám u dalšího videa. Dneska se společně podíváme na tuhle bundu. Jmenuje se Thunderbolt Mountain a je společnosti Everlastok. Jdeme na to. Od společnosti Everlastok už můžete na našem kanálu znát batohy a jelikož ty batohy měly poměrně dost velký úspěch a jsou to opravdu velice kvalitní věci, tak jsme se rozhodli, že samozřejmě přidáme i něco dalšího, což je v tom případě konkrétně tahle bunda, plus ještě asi další 4 nebo 5 bund, nějaký kalhoty a další věci. Nicméně dneska tedy Everlastok Thunderbolt Mountain zimní bunda. Co bychom si o ní měli říct? Za prvý je to bunda, která je posazená cenově maličkovejš. Je to bunda, která stojí 10 000 korun už takhle v tom základu, jaký vidíte. Je to hodně nebo je to málo? To nechám na vás, abyste to vyhodnotili na konci tohle z toho videa, až uslyšíte, co všechno tahle bunda má. Nejedná se o nějakou základní izolační vrstvu nebo něco takového, jedná se zkrátka o konečný materiál, o konečnou bundu, kterou můžete vzít a nemusíte se bát nějakého lehkého deště, nějakého sněhu, něčeho takového. Jelikož ten vrchní materiál, který tady teďka máme takhle v téhle pěkný, je to taková kojotí barva, možná maličko do zelená, ale je to především kojot, tak ten materiál, tak ten má vodní sloupec 10 000, což je super, 10 000 mm nám na spoustu zimních aktivit stačí. Zároveň je tady DVR-kový zátěr a výhodou tohle materiálu je, že třeba nezamrzne. Gore-Tex, když je velký vlhko, je zima, třeba -10, -15, -20, tak vám může zamrznout a to samozřejmě není nic příjemného. Ten materiál vám to jen tak neudělá. Co se týče té izolace, tak tady máme materiál Primaloft Gold, což jsou umělý vlákna, které budou izolovat, i když jsou navlhlí, což je samozřejmě super. Pochopitelně to peří funguje třeba maličko jinak, v nějakých ohledech i maličko líp, ale je dražší, náchylnější a tak dále. Takže tady ty umělý vlákna dávají smysl, jelikož je to outdoorová bunda, která, jak je vidět, tak má i takový jemný taktický prvky, takový taktický šmrnc zkrátka. A ten Primaloft potom najdeme ve 133 gramech na těle a v 80 gramech na rukávech. Takže je vidět, že to zateplení, tady ta izolace je tady opravdu na vysoký úrovni, což je za mě samozřejmě super. Zároveň, co se mi líbí na téhle bundě, tak Everlastok dělá především, samozřejmě dělá i pro armádu a dělá i pro standardní nějaký outdoor, ale především dělá pro lovce. Když se podíváte na jejich kampaně, všechno to cílí na lovení v americké divočině, ideálně pomocí luku, moc pušek tam nenajdete, jsem tam nějaká, ale opravdu hodně cílej na ten druh lovu. Takže je asi jasný, že se tady Everlastok snažil, aby ta bunda byla co nejvíc uspůsobená právě tomu účelu. V tom případě máme ten materiál speciálně kartáčovaný. Mohli se to vidět třeba u batohu Bandit, to je takový malý batoh, a ten má v těch jejich, jako je například Kite, to je takový to jejich maskování, tak on je takový jakoby kartáčovaný maličko jinak ještě než tahle bunda, nicméně on nešustí. No a tahle bunda, musím říct, že opravdu se s tím popravili velice dobře, jelikož taky nešustí. To jsou tedy takové základní věci, základní prvky a parametry, které se mi na téhle bundě líbí. Teď si ji projdeme kus po kusu, abychom viděli a věděli, co vlastně od ní dál můžeme čekat. Za prvý, co bych tady rád řekl hnedka na začátek, vybral jsem si možná trošku menší velikost. Normálně si vybírám XL, jsem zvyklý šát po těch XLkách, mám 185 cm, dejme tomu 100-105 kg a tady to XL mi přijde, že mě maličko limituje. Kdybych si vzal 2XL, tak to bude spíš v pohodě, jelikož ten střih je už vidět, že je udělaný dobře, nicméně bohužel špatnou volbou velikosti jsem se připravil o trošku té svobody toho pohybu. Takže pokud budete vybírat a vypadáte jako já, tak doporučuji spíš 2XL. Za prvý dostanete i trošku toho materiálu nebo toho prostoru uvnitř na nějakou další izolaci, já pod tím mám už jenom tričko, a za druhý samozřejmě dostanete trošku té volnosti pohybu, která tady je potřeba. Nicméně ta konstrukce se dá odhalit už teďka, takže já se můžu v tom klidně hýbat a vidím, že mi to nějak extrémně nikam neleze. Samozřejmě limituje mě ta menší velikost, ale jinak se to chová velmi dobře. Zádový dílec je prodloužený, takže nám jde pěkně až nad zadek, nebo respektive pod zadek, takže když se někde pohnete, kleknete si, tak vám nebude táhnout na záda, což je samozřejmě super. Zároveň ta bunda jde krásně zbalit, takže ji opravdu můžete mít, například budete překonávat někde nějaký převýšení a víte, že nahoře už může být fakt jako zima, tak dole začnete s nějakou standardní flískou a nahoře si to můžete převlíknout. Buď to si na to dát třeba nějakou slabší vrstvu, nebo si klidně vzít něco podobného, protože tahle bunda, i když se zbalí, tak je poměrně dost skladná. Takže jak jsem říkal, ta konstrukce je udělaná pěkně, hezky to na tom těle drží. Když natáhnu ruce před sebe, je vidět, že tady mám takovýhle manžety. Ty jsou udělaný na suchý zip.
zároveň jsou krásně takhle odlišený vlastně, abych poznal, kde jsou a mohl se to krásně odtrhnout. Když půjdu pak dál, mám tady rukávové kapsy pro praváky i pro leváky, což je samozřejmě super, a mám tady nahoře možnost umístění nějakého velkra, nějakého rozlišováku, co tam budu chtít dát, to tam můžu dát. A je to zároveň udělaný z materiálu, který je podajný. Není to například na Gunfighterce, tam máte prostě pláclej, takový panel z toho sucháče a je to takový, maličko to snižuje hybnost toho materiálu, tady to nehrozí, takže další taková pěkná věc. Když pak půjdu nahoru, švy mám posunutý samozřejmě dopředu a dozadu, takže ten ramenní dílec je krásně čistý. To je super z několika důvodů. Za prvý, když tam mám na tom batoh, budu tam mít popruhy, tak samozřejmě to nebude tlačit. A za druhý, když potom máte šev, tak ten šev samozřejmě nám vždycky bude nějakým způsobem omezovat tu voděodolnost jako takovou. A když potom máte šev, bude pršet a ještě máte batoh, tak ty popruhy toho batohu tlačí a zvyšují vlastně tlak té vody, takže se nám vlastně zvyšuje vodní sloupec, který na to působí, i když bude nějaký lehčí déšť, a potom to tím švím může protéct. Takže tady je super, že to je posunutý. Následně tady mám hezký vysoký límec, ten se nám zapíná na YKK zip, je dvoucestný, takže nějaký úvazek, nebo když se budete chtít dostat někam třeba k opasku, tak úplně v pohodě můžete. Je to krásný zip, který se vlastně uzavře sám do sebe, zároveň je neprofoukne ani nepromokne. Já si to můžu zapnout až takhle ke krku, tady se mi to schová do chingardu a hezky mi to tam drží úplně bez problémů. Samozřejmě kromě vysokého límce tady mám i kapucu. Kapuca je taková skromná, takže se vám pod ní nevejde helma, nicméně si ji můžu upravit, jak potřebuju, dopnout si to ke krku a potom tady v těch kapsách najdu možnost stažení té kapuci. Takže vlastně, když to mám už takhle, jsem hezky v tom zateplený, tak mi to jenom vezmu, stáhnu si to a můžu si to upravit, což je samozřejmě super alternativa. Tak. Ty kapsy jsem si vlastně nemusel ani zapínat, protože se k ním hnedka dostaneme. Nicméně, když pak půjdeme dál po těch rukávech a podíváme se dolů, tak tady mám ventilační otvory, takže když budu chtít, tak si to můžu rozepnout ze spoda, rozepnout si ventilační otvory a trochu toho tepla si vyvětrat, což je důležitý, protože to, co nechcete, je se v takovéhle bundě potit tím, že jste pod tím jak ve spacáku, nebo respektive v nějakým tom sauna obleku nebo něčem takovým, takže je super, že tady to můžu vyvětrat. No a když potom půjdu dolů, jak jsem říkal, najdu tady kapsy. Kapsy jsou tady zajímavě vyřešený, jelikož já mám pěknou kapsu, opravdu, jak je vidět, tak ta kapsa je rozměrná, zapíná se mi zase na ten YKK zip, uvnitř mám teda to stahování té kapuci, ale já mám uvnitř ještě možnost si tu kapsu rozepnout jednou. K čemu je to dobrý? V okamžiku, kdy budete mít třeba tuhle bundu a potom budete mít mikinu, která má taky kapsy, tak já vlastně, abych se dostal do té kapsy, jak si to můžu rozepnout, tady si šáhnu do té kapsy, která bude taky třeba taková ta polohrudní kapsa. Je super, že je vytažená nahoru, protože můžu mít klidně zapnutý bedrák nebo úvazek, cokoliv takového, a víc se do ní dostanu. Takže já se vlastně díky tomu můžu dostat dovnitř do nějakých kapes, k nějakému materiálu, k něčemu, co zkrátka pod tím mám. Což si myslím, že je dobrý. Za prvý a za druhý si to podle toho zase, nebo díky tomu si to zase můžu krásně vyvětrat. Což tady těch větracích otvorů je opravdu spousta, máme jich tady dost, takže věřím, že se v ní jen tak nekomfortně nezapotíme. Tak, to byly tyhle ty kapsy, zevnitř potom, když si to rozepnu. Tady je jedna věc, která mě u toho trošku rozčiluje, a to je, že ten zip je vlastně v obráceně, takže já dávám levou rukou, zapínám ten zip a ne pravou, takže občas se mi stane, že to chci rozepnout, ale vlastně se mi to nepodaří, protože musím z druhé strany. Zevnitř potom tady krásně jedna Napoleonka vnitřní a na druhé straně to pak máme čistý, tady vlastně je výstup té kapsy nebo průlez z té vnější kapsy. Tak, zase si to zapnu, už teďka vím, jak na to, už si to pamatuju. No a ve spodní části poslední věc je stahování obvodu toho spodního lemu, abych to zkrátka mohl hezky stáhnout, zaizolovat se v tom. Přátelé, tahle bunda je za mě opravdu vymakaná, má spoustu pěkných věcí, má super izolační materiál, příjemný střih, samozřejmě 10 000 vodní sloupec je taky paráda, protože v té zimě přece jenom nebudeme potřebovat jen tak těch 40-50 tisíc, většinou se může vystačit s těma 10, to je třeba i důvod, proč většina snowboardových a lyžařských bund má 10 až 15 tisíc, víc většinou nemývají, protože mu to tam stačí, a prodyšnost je tady taky 10 tisíc, takže krásně vyvážený tyhle dvě hodnoty, tyhle dva parametry, prodyšnost je samozřejmě hrozně důležitá a 10 tisíc si myslím, že na zimní bundu, která je zároveň uzavřená tím DVRkem, je moc dobrý výkon. Takže co na to říkáte? Samozřejmě vím, ta cena je vyšší, nicméně v tomhle případě to máme zase nabitý skvělýma parametrama, skvělýma věcma a hlavně je to zkrátka Berlestock, je to dobrá firma, americká firma, takže tady se to zkrátka tak nějak bude pohybovat. Přátelé, děkuji moc za vaši pozornost, tohle to byla bunda Thunderbolt Mountain od společnosti Berlestock. Ještě jednou, takhle na to Shopu, vy se mějte krásně, někdy příště.
Ahoj.